Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa a dneska tady máme Store Management Simulator. Máme tu novou hru, kterou si můžete samozřejmě taky zahrát v mobilu i na počítači. Takže pokud se vám video bude líbit, dejte like, odběr a nezapomeňte si dát zvoneček, až vám žádné video neuběhne. Takže můžeme jít na to. Takže teďka nás to tady bude učit, jak to tady máme. Tady něco spíkat, no to nechceme. Nějaký to nepotřebujeme. Hlavně tady máme a pokud někdo tady bude tvrdit, no ty kopíruješ youtubery, ty jsi úplný kopírant, tak lidi, hodně youtuberů tohleto natáčí a že to další youtuber natočí, tak to nekopírují. Takže jdeme tady na to, teda tady je samý to, člověk se v tomto vůbec nevyzná. Takže nakoupíme. Já bych možná nakoupil toho víc, vidím, že to, tak ještě tohleto zrušíme a objednáme si tohleto. Takže teďka by nám to mělo dojít před obchod. Jdeme, tak, jdeme, tak. Tady to máme, takže LM se to, kdybyste někdo věděl, jak to říkám, takže LM. Takže ono to máme tady, takže naštěstí vám to říkat nemusím, máte to tady napsané. Takže když to chceme vyložit, tak tady klikneme na si LM, nejdřív otevřeme asi LM, tak uděláme to. Tak ještě bych stanovil určitě cenu, ať si to lidi nekupujou zadarmo, jo, to by se nám vůbec nelíbilo. Nejdřív počkejte, budeme to vyhodit do koše. Tak tady máme košík, tak, vždycky to tam dáme, tak, jdeme dovnitř, tak teďka tady máme cenu, my jsme to nejdřív měli vyhodit, tak proto nám to nefungovalo. Tady máme cenu, já mám LM, jo, tady. Takže já bych dal asi, ať to není moc drahý, tak dáme na 4. Jestli to nám budou lidi kupovat. Protože lidi, já už jsem to zkoušel, tu hru, a nám tu hru dalo to, že mě to nešlo. No, dáme to vlastně 3. Možná ze začátku si to nevyděláme, ale mně to nešlo. Jo, aby vám to dovedl. Mně to nešlo dát druhá cena. Tak když se podíváte, jo, tak já tady dám třeba 3. Jo, tak už ta tečka tam, kde je, tak to jsem rád. 3 a tam byl 71. Tak to jsem hrozně rád, že už nám tam tečka jde. To jsem rád. Aspoň na to video, že mi to jde. Asi si to udrželo, že to točím, tak potom by to asi lidi nechtěli moc hrát. Takže půjdeme sem hezky za pokladničku. LM. Tak. Hezky mu to takhle namarkujeme. Ne. Moc se vrátit. 46. Víc by toho nechtěl ještě vrátit. 40. A ještě 29 centů. No ten toho chce, to snad není ani normálně lidičky možný. Takže kolik ještě? 25, 4 korunky. Máme úplně. Já se tady s tím nebudu štvát. Jo, OK. Tak to dáme LM, nebo co tu ještě máme? Ečko, já nechci pryč. LM je end, takže RM. Enter. Jo, tak space. Takže zase
A teď už mám kartičku, takže kolik nám to dává, tamhle to, jo, 3,71. Tak, máme, tak, no jenom mouky si tu lidi kupujou, bohužel. Je, počkejte, no jo, vlastně, Ečko, tak, jdeme ven. A dáme sem ještě to, když oni by si kupovali jenom jednu věc, no to by si toho moc nekoupili. Takže nejdříve dáme to, otevřeme, poupon, tak, a vyskladáme to sem. Tak, odneseme to do koše, nebude to nikam házet, ať nám to tady nezaprasí. Tak, jo, to takže, zadáme zase cenu, tak kolik máme, 3,96. 3,96, ale to už jsem hrozně rád, že už nám jde tam, že už nám to jde konečně, protože lidičky, věřte mi, nebo nevěřte, to už je vaše věc, ale mě to vážně předtím vůbec nefungovalo. Tak já bych si chtěl, ještě máme tady něco. Máme, tak jestli tady něco trošku, jo, koupíme ještě tohle. Tak, před barákem. Tak, máme to tady. No hele, lidičky nám už to tady vykoupily. No tak to už to asi tady uděláme, zavřeme to. Skládáme to tady. Vyhodíme. No, nejde nám to tenkrát. Jsem nemohla nikdy tak. Zadáme ceničku hezky. Takže 3,12. Takže 3,12. Tak. Dobrý, to bychom měli. A asi už to potom pojďme zavřít, takže já už to jdu zavřít. Tak. A potom to zase tady nemáme úplně to, aby nám toto... Omlouvám se. Tak. Počka. No, sláva. Už nám to funguje, to jsem rád. Tak, jo. Takže zase 3,71. Ale kdybyste to nevěděli, jako, tak já tam máme jiný potraviny, jako. Oni si kupují jenom tyhle, to není jediný. Takže, jo, musím mají dobrá kyse. 96, ne. A ona mi nemůže dát prostě menší. 90. Tak. To je 6, aha, to je 29, ne 6. 29. No, tak, další. Takže, doděláme tady posledního zákazníka. Měl jsem se zase vrátit z penězí. Tak. A 29 liničky, dáme mu trošku to. Já tady nemám na to pořád, co jim dávám. Možná nějaký prachy ztratím, ale tak. Možná se to potom rozkřiknu, nebudu dávat takhle víc. No, když by to bylo i v reálném životě. Že by vám dávali víc v tom obchodu. Takže. Uděláme tady zákazníka. Tak. Vyděláme to tady až lidičky. Příště. Takže, mějte se hezky. Přeji vám krásný zbytek dne a ahoj!